Ahoj, právě teď jsme v Mladé Boleslavi, v klidné jednosměrné ulici Purkyňova, kde mám pro vás nové ke koupi byt 2+1 o velikosti 64 metrů čtverečních s balkonem. Hned přes ulici je Klaudiánova nemocnice a 5 minut pěšky od domu krásný park Výstaviště. Vítejte. Byt je v původním stavu, který určitě může ještě nějaký čas sloužit. Ale pokud byste si chtěli byt kompletně upravit podle svých představ, tak mám pro vás skvělou zprávu, protože žádná příčka v bytě není zděná, takže se dají v pohodě odstranit a můžou tak zůstat jenom obvodové zdi. Takže při rekonstrukci můžete vaší fantazii nechat opravdu tvořit a předělat byt třeba na moderní dispozici 2+KK. Jako vždy jsem pro vás připravil i 3D virtuální prohlídku, kterou najdete na mých webových stránkách jaroslavkraus.cz. Díky této technologii získáte perfektní představu nejen o dispozici bytu, ale také si můžete změřit tloušťku zdí, výšku stropu, velikost oken a mít tak potřebné informace pro budoucí rekonstrukci. Jmenuji se Jaroslav Kraus, jsem realitní makléř a vy se zatím mějte moc hezky. Na viděnou na prohlídce.